Takže čaj z příkuní jahody, tisíc let plesnivé jahody. A je tu další mapa od Lumína. Chtěl dalších 15 bodů, tak mi půjde do další mapu. Takže... Líkže, cože, chudák. Ne, ho osvobodím, on tady nebude umírat. Jenom kvůli tobě, tak nejdřív si přece mi informace. Ahoj Eudusi, toto je druhý díl mé fanmapy. Fraps unesl Avasta, tak ty ho musíš... Aha, jo, Fraps unesl Avasta, tak ty ho musíš zastavit. Snad se ti to povede. Jo, tak tady ty budu mít komp plný viru, no to víš jo, Fraps už mě sere. Příběh, pamatuješ si ještě na toho zlého Frapse, který ti utekl v minulé mapě? Vrátil se a utekl spolu s Avastem a antivirusem. O ničem se nevěděl a stáhl si new verzi na Minecraft, ale byl to trojský kůň a musíš získat Avasta. Zpět nebo budeš mít zavirovaný PC a nemůžeš natáčet další LP. Oh, tak to by bylo pipině. Podaří se Adusu získat Avasta zpět, to zjistíme v tomto díle fanmapy. Fanoušku dej Adusovi like a odběr. Tak to ti děkuju. Až zpěčné pravidla. Nečítuj, neníč bloky, nepokládej bloky, nelétej, hraj na easy, nevybírej, když dispensery nemění game mode 1. Ničit můžeš pouze clay. Užij si mapu. Tak já si dám easy. A jdeme na to. Ale to je hrozná drzost, tady nechá takové Alíka se učit, pojď Alíku, no, budeme se šukat, no. Tak jo, budeme se šukat? No jenomže toho máš už chočenýho ty, takže já ho nemůžu ani zvednout. Takže to není můj Alík, chcípni, gevni, hevni, hevni, čuri nám, hevni. Co to? Co to bylo? Co pak se to stalo? Teď si dáme, počkat. Já nevím, co se stalo. Jestli si třeba nenastavil, že když bouchnu Alíka, tak mám smůlu. Začínal jsem kde jako... Tady ne? Bože, kde jsem? Jo, tady. Alík je čurinátor 3000. Tak jo. Jdeme znova. Alíku, kde jsi ty? Šmejde důstá. A chcípni, jo, chcípni. Čurinátor je 3000. Joha, tady mi to portlo někam špatně, nevím, co se to. Třeba přes zeď Alík, o co jsem šlápal na pošplit. Trocha parkouru. To byla zeze. Teleport. Spadl si, ale nevadí, zkus to znovu. Já nespadl, já to udělal schválně. Ty hlupáků drzá. Co si o sobě myslíš? Chceš do držky cíko? Chceš do držky cíku? Já se umím proměnit v čurinátora 3000 a můžu ti na hubu prdel. Bože, já nechci takhle běhat jako co tebe. Spadl si, ale nevadí. Znova. Doufám, že jsem se portl na start. A jestli ne, tak... Tak mám poperku. Nenávidím let. Mám rád let, tak maximálně, když jsou to velký skoky. Jo, a soul jsem, to bych šukal ještě víc. Cože? To snad ani nejde. Jo. Hele, pan písek. Pan píseční. Hele. Takhle já můžu míčit. Mod. Tak jo, jdeme dál. Teď si dáme neviditelné. Aha, tak to nevím, jak to Alík dokázal. To fakt nevím, třeba tam byl netopír a on mě portl. Jo, netopíry nenávidím. Jako. Ne, tohle blu ještě nenávidím. Ne, to je nuda. Nechci. A, takže tady jsem projel. No tak, já chci tudy. Já chci vyhrát. No, jedem, ne, na co čekáš. Jo.
To nevypadá moc jako plivám s tím. Není to liště, jen průchod. No to doufám, protože já bludiště nenájdu. Odlož si věci. Tak spinkáme. Uvidíme, kolik této mapy se dám bodů. Ne. Ne, Embermana nechci. No, já jsem skapaný. Tak. Já bych se docela rád dal peaceful, protože tady je Enderman. Už dvou hráčům jsem udělil 15 bodů. Lumino a Nauticez. Ne, přeběhni. Nejlepší je skákat za běhu. Hele, zabijeme zombíky. Čurinátore 3000, já jsem tě přišel zabít. Chceš rád? Aha, ona je tam hloubka. Tak nic. Řeči. Dobrý den, paní. Já bych vás chtěl pozdravit. Co to bylo? Já slyšel lektvar. Co to stalo? Tady někde paní čarodějka? Haha, to máte za to, pipiní. Počkáte, kde je Ender čestka? Já chci Ender čestku zpátky. Zmáčím čudík. Předle. Adík. Já jsem adík, je. Zmáčím čudík a udíkej sprintem ke dveřím. Příjemnou zábavu. Au. To nebude lehký. Těžký. To je v pohodě. Tak kdybyste tady třeba dal parkour, takový krátký třeba jenom 5 skoků a musel by si to stínat, kde věřím, to by bylo těžší. A teď obskok, to ne, já nenávidím obskoky. To už bych radši šukal Putina, než abych měl odskoky. Fakt, klidně mi nastavte ho řiď a já ho klidně ojezdím. Ale jenom když mi nebudete do mapy dávat obskoky. Putin je sice čurinátor 285, ale co jiného? No tak, už mě to pipinuje. No, hurá. Výborné. Aha, já myslím, že tady třeba bude někde mezi bílou vlnou schovaný klej a já ho budu muset zničit. Postižená luxus postel. Jej! Luxus postel return! To je radostí, víš? No, takže já si tady tak trošku schrupnu. A docela bych rád docela bych chtěl papání. Ty si asi myslíš, že jsem debil a že nevidím tu modrou vlnu. Tak to máš teda smysl, protože já ji fakt nevidím. Tak jo, tak. Chtěla by to jídlo. Dáme si třeba cuket salmony. Nebo ne, dáme si pafra fišku, cuket a clown fišku. Ne, takhle. Kolik přidává clown fish? Cože? To si dáš jenom půl, jo. No to je teda kvalita za všechny prachy. Odvědi, do prdele, já na to vždycky zapomínám, že tohle čurinátora. No, proč ne, že jo, proč ne, to mi nebude vadit vůbec. Proč ne, že jo, to je úplně v pohodě. Tak ale udláme takovou, zahrneme si takovou hru, jo. Jmenuje se Hell. Tak jo, jdeme na to. Bože, ne. Já chci prostě mlíko, já chci kakao.
kakao s přichutí smaženého slimáka. Tak, jedem, na co čekáš? A teď si dáme regeneraci, protože já nechci chcípnout. Víš? Tak. Tak, teď jsme... Jej. Hej, tady nešlo nic vidět, tady nešlo vidět ani moje pérko. Jej. Bakito, do řiči. Chtěli byste, kluci, co si mě dát k obědu, no? Tak to vám řeknu jedno. Máte smůlu. Jej. Máte smůlu. Máme. Pokud si trupneš, střílej odsad. No to víš, že jo. Střela se. Myslím, že jsi tak trošku retard, protože myslím, že by se docela hodil luk, co myslíš? No, proč ne? To je úplně normální, že mi tady nedáš luk, pana Luka. No, dobrý den. Já bych vás... Cože, tohle mám jako zavíc všechno. To ne, hele, to ne, to by nešlo. To nejde, vole. Co se stalo do prdele, co to bylo? Co to bylo? Ty vole, kurva, co to je? Do prdele, nechte toho! Nebo se fakt nasru. Je, otázky vidím, to je dobře. To je dobře. Prosím, ne. Jo, ty vole. Vy šulení jedni. Tak. Teď si vás... Prosím, chcípni. Dobrý den, paní Vičovská. Bič. Jo, to je ten čurinátor, to dělá. To víš, že jo, ty mi tady budeš taky co dělat. To ani náhodou. Jen jsem takový hlupáček. Co je tady? Jen běž a pak skoč. Co to jde? To nejde. Počkat, ale to jsou 4 bloky, to by se dalo dát takhle. No víš, to jsem malý hajzle. Hele, konečně, kolik je maso zvířat, které druplí maso? Prasat, no prasátko. Prasátko, kravička a slepička. Cože? Jo, co kecáš? Zvířat, ne? Zombík se nepočítá. Cože? Blbost. Ty mi napište, kolik dropů, kdo ještě dropu, já fakt nevím. Z čeho se v něco kraftí obraz? Jedna vlna. Kolik je v něco tlustých barevných skel? 16. Kolik moje nejoblíbenější barva? Žlutá? Co dropuje creeper? Gunpowder, číslo této, ty, 7. 7, já chci 7. Kde je vodec? Všichni na lopest celého světa. Adam Uzer. Já. Co je to blaze? Man 97, takový šup, kde... Metheru. Co je toto? No jasně. Co je to za spawn? Squid. Já to poznám. Děkuji za dohrání mapy, snad se ti líbilo. Lumínu. Koš. Game mode 1. Nice. Fraps. Tyš je. A vás, všechny vás nikdo, nikoho nemám rád, tak. S oběma do koše. A odinstalovat. Skype Minecraft. Tak, co je tohle? Co je tohle, pane? K čemu jsou tady ty dýně?
Ono, ta mapa se mi docela líbila, ale myslím, že už nebyla tak dobrá jako ta minulá. Tak ti dávám 14 bodů, ale taky goody. Máš 14 bodů, to je taky hodně dobrý. Takže papá.